Přední střešní okno, čelní sklo a boční deflektory nového modelu Espace vytvářejí panoramatický výhled ze sedadel řidiče prostřednictvím 4 skleněných částí. Díky tomu je zajištěna lepší viditelnost pro řidiče a cestující v druhé řadě. Naproti vystředěnému sedadlu řidiče se nachází obrazovka TFT, kterou je možno překonfigurovat. A v závislosti na konkrétní verzi vozu zde najdete i projekční hand-up display. Středová konzola prochází interiérem vozidla jako můstek. V této konzole se kromě řadící páky skrývá také velká kapacitní dotyková obrazovka s formátem na výšku a úhlopříčkou 8,7 palce. Okolní osvětlení lze přizpůsobit podle zvoleného režimu jízdy. Nový Renault Espace nabízí vysoce komfortní, speciálně tvarovaná přední sedadla s velkými opěrkami hlavy. V závislosti na verzi vozu se tato sedadla seřizují manuálně nebo elektricky pomocí tlačítek na boku sedadla. Spínač poskytuje přímý přístup k nabídce sedadla na multifunkční obrazovce. Vyhřívaná sedadla se aktivují pomocí tlačítek na středové konzole. Po zapnutí zapalování stisněte spínač pro požadované sedadlo. Rozsvítí se kontrolka vestavěná do spínače. Druhým stisknutím se zvýší teplota. Třetím stisknutím se vyhřívání vypne. Systém vyhřívání automaticky reguluje a v případě potřeby jej deaktivuje. Masážní funkci lze nastavit prostřednictvím multifunkční obrazovky. Vyberte sedadlo řidiče nebo spolujezdce, typ masáže, intenzitu a rychlost. Řidič i spolujezdec mohou využít funkcí snadného přístupu. Sedadlo se tak posune dozadu, když osoba, která na něm seděla, opustí vozidlo a po stisknutí startovacího tlačítka se posune zpět do správné polohy. Řidič může seřídit sedadlo spolujezdce pomocí tlačítek na svém vlastním sedadle. Jedná se o funkci úslužného seřízení. Tuto funkci lze aktivovat na multifunkční obrazovce. Polohu předních sedadel a vnějších světních zrcátek lze uložit. Po spuštění motoru nejprve seříte polohu sedadla, poté zařaďte stupeň D za účelem seřízení polohy vnějších zpětných zrcátek v režimu jízdy vpřed a nakonec zařaďte stupeň R za účelem seřízení polohy zrcátek v režimu couvání. Polohy uložte výběrem možnosti uložit na multifunkční obrazovce. Lze uložit až 6 profilů seřízení. Načíst uložené polohy pro přední sedadla je možné pouze tehdy, když vozidlo zastavíte. Seřízení výšky a hloubky volantu řízení usnadňuje řidiči najít vhodnou pozici pro jízdu. Elektrochromatické vnitřní světné zrcátko má vestavěnou varovnou kontrolku předních bezpečnostních pásů a deaktivace předního airbagu spolujezdce. Ovládací prvky pro posouvání informací na obrazovce palubního počítače a pro rádiový a navigační systém se nacházejí na volantu.